přijdete zase pozítří zlečí. Nemajstr. Tak, bez středu. Nemajstr. Ale proč? Chcete snad zavadit svůj talent? Proč nepřijdete? Protože už od vás nikdy neodejdu. Nebyla hrozná písnička, tady podala Naděja Konvalinko a v závěru docela slušný sportovní výkon. Ale sport k jaru patří a jaro ke sportu taky. Vždyť v jedné písničce se zpívá. Láska, srdce, moří, organismus moří, láska, ničí tělo, věž, vysíli tělo. Letošní rok ten byl sportem přímo na bitvě, si vzpomeňte na Spartaňáku. Tam cvičili mladí, starší, i ti nejstarší. A sportu... Podáš ten balónek, prosím tě? ...našeho kabaretu, kde se všem uvidíme pouze tři ukázky. Vždyť v této písničce se ještě dál zpívá. Jednou. Nejlépe se rozjaří, kdo na jaře vesmí.